Rosťa mi píše, že ho přitahují starší ženy, ale že si vlastně vůbec není jistý, jak takovou ženu zbalit. No, mrkneme se spolu na to. Rosťa mi píše: Dobrý den, je mi 23 let a mám rád starší ženy. Dejme tomu od 30 do 55 let. V minulosti jsem měl asi 5 až 6 takových žen, ale již delší dobu se mi nedaří žádnou takzvaně zbalit. Jsem dominantní, ale i submisivní, i když mám občas chuť dělat obojí. Mohla byste mi poradit, jak takovou ženu zbalit a jestli se dá poznat, že je na zajíčky a že má ráda dominantní role v sexu? Děkuji. A ještě dodává PS, jste kus. Takže po pořadě, Rosťo. Vezmu to jednu odpověď po druhé a nakonec ještě přidám pár tipů, čemu se jako vyhnout při balení starší ženy, protože to si myslím, že se občas taky hodí. Třeba se to nějaké starší ženě tohle video bude líbit, třeba se na něj bude dívat a třeba nám dá vědět na naše stránky www.sexcoaching.cz a nebo se ozve tady do diskuze pod YouTube a třeba se díky tomu i seznámíte. Jenom nevím, jestli se mi jako líbí to označení starší žena, jo? Já si myslím, že řada žen ve věku 30 až 55 let by proti tomuhle označení možná protestovala, takže s tím opatrně. Mimochodem jsem si teď vzpomněla na významnou americkou emancipátorku ženského orgasmu Betty Dodsonovou, která vlastně nedávno oslavila 86. narozeniny, počítám-li dobře. A v jedné ze svých knížek líčí, že někdy kolem 70. začala mít vztah s mladším mužem. Tomu muži bylo 30, jo, to spadá do vaší kategorie starší žen. A ten muž vlastně od ní byl ve 40-letém věkovém rozdílu, tak to jenom tak jako možná pro inspiraci pro nás, pro ženy. A myslím si, že rozhodně přáním a představám v této oblasti a i realizaci se meze nekladou. Jenom samozřejmě naše společnost nahlíží na vztah staršího muže a mladší ženy úplně jinak, než na vztah starší ženy a mladšího muže. A i o tom si dneska budeme povídat. Co je úplně nejdůležitější si uvědomit na samém začátku, že těch starších žen je všude kolem spousta. Samozřejmě je dobré se dívat na prstýnek, zdali jsou zadané nebo ne, i když ani to dneska samozřejmě nemusí být na překážku, navíc ne všichni lidé, kteří jsou spolu sezdáni, spolu žijí a udržují funkční intimní vztah. I to samozřejmě člověk hned podle prstínku nepozná, nicméně je to dobrý indikátor, jak by taková žena mohla případně reagovat. Pokud chceš ženu nejenom na sex, ale i na nějaký ten vztah dlouhodobějšího charakteru, je určitě důležité mít společné zájmy. Proč? Protože ženu nejlépe zbalíš na to, když s ní bude česky povídat. Je to trapné, je to klišé, ale je to funkční. Takže jestli tě baví, řekněme třeba hudba a můžeš si třeba povídat s tou ženou o hudbě, tak je dobré pro to balení navštívit nějaké ne party hudby tvých vrstevníků, ale akce, kde se hrajou třeba songy z 80. let. No, bude tam prostě Depeche, bude tam Sandra, bude tam Madonna, bude tam Michael Holt, tomu se taky jako asi nevyhneš. Ale možná stojí za to zvážit, jestli třeba akce, které navštěvuješ, jsou akcemi, kde se s takovými ženami můžeš potkat. Možná bude menším sebetýráním třeba nějaká kulinářská akce nebo akce, kde můžou lidé něco ochutnávat nebo kam přijede nějaký známý foodbloger nebo nějaký kuchař. I tam se dá třeba při společném učení se vaření se dá dokonce docela dobře nejenom po sobě začít pokukovat a třeba se i nějak jako přátelsky v rámci daného tématu poštuchovat, ale dá se docela dobře mimochodem při takových aktivitách zjistit, zdali je někdo dominantní nebo submisivní a zdali by se takovýmhle hrám třeba ani nebránil.
No, jestli tě baví sporty, tak hold budeš muset trošku hýbnout zadkem. Je tu spousta aktivit, kde můžeš potkat single, starší ženy, jako je třeba yoga. Jinými slovy, opravdu se zamysli nad tím, co ty sám děláš rád. A v rámci těchto svých zájmů hledej průnik s tím, kde by se mohly vyskytovat ženy, které hledáš. Vytváření nějakého prostoru témat, o kterých si můžete povídat, usnadňuje celé seznamování, než kdyby si se pokoušel takové ženy prostě oslovit jenom na ulici nebo kdekoliv jinde. Druhá extrémně důležitá věc, milý Rosťo, buď gentleman. Já musím říct, že hlavně v Praze cítím posledních 10-15 let takové jako něco, čemu říkám gentlemanské peklo, jo. Za poslední rok bych spočítala opravdu na prstech jedné ruky situace, kdy se nějaký cizí muž vůči mně projevil někde na veřejném prostranství jako gentleman. A hlavně u těch mladších mužů se to velmi ztrácí. Nevím, jestli je to jako kvůli výchově, že vlastně už nedostávají ty pravidla někde jako vštěpená, že by se prostě ženě měly otevřít dveře, nebo že by měla mít přednost někde, nebo že by dokonce muž měl ženu pozdravit první. I tohle všechno se vlastně nějak jako ztratilo. A já si myslím, že to má určité kouzlo, které pokud se tady chceš seznamovat se staršími ženami, zejména na tyhle ženy působí, to mi můžeš věřit. Není nic odpornějšího, než když prostě muž mladší, nabušený biznismen s taštičkou, super kufřík, vás praští někde, uhánějíc do ofisu s běsilou rychlostí na veřejné prostranství, na chodníku, na zastávce. A vy stojíte jako skoprnělí a pak, když se snažíte cosi jako řešit a zjednat si nápravu, tak si vás ještě plete se skvrnitým skotem. Tak musím říct, že tahle forma galantnosti opravdu není svůdná, ani erotizující, ani zajímavá, ani přitažlivá. A dokonce z toho muže nedělá ani alfa samce. To mi můžete věřit. No a když jsme u toho praktického svádění a balení někde na veřejnosti, tak tu mám sérii otázek, kterými ti, milý Rosťo, opravdu nedoporučuji zahájit rozhovor se ženou, pokud ji chceš úspěšně zbalit. Patří mezi ně například: promiňte, neznáme se od někud. Víte, líbí se mi starší ženy. Máte tady volno? Mladá paní, nepotřebujete si náhodou sednout? Víte, normálně ženy neoslovuji, ale vy jste mě opravdu okouzlila. Tak takové věty opravdu vřele nedoporučuji v rámci praxe používat, Rosťo, ale taky zároveň s tím přichází otázka, které věty vlastně při seznamování se ženou s jistým věkovým rozdílem použít, které by mohly na takové ženy fungovat. A to si řekneme v plné verzi, tedy v pokračování tohoto videa, které najdete hned teď klidně, si ho můžete pustit na www.sex-cafe.cz, kde mimo jiné najdete archiv asi 30 hodin našich videí za poslední 3 roky se spoustou rad, tipů, informací i ohledně svádění, i ohledně úspěšné komunikace mezi partnery, když už se seznámí. A tohle všechno vlastně můžete mít celý týden zadarmo, pokud se tedy registrujete a dodíváte se na tento díl Sex Café zdarma. A nebo nás můžete podpořit, protože se vám třeba líbí to, co děláme, nebo nějakým způsobem fandíte sexuální edukaci, nebo si myslíte, že to je třeba dobré pro vaše přátele, děti, maminky, dědečky, babičky, nevím. Ale ta částka, kterou u nás můžete podpořit, je 99 korun. Takhle funguje Sex Café a já věřím, že je to taková jako zajímavá kavárnička v rámci naší SCE akademie, edukační, sexuální, a věřím, že spousta lidí na ní nachází to, co hledá, a inspiruje se pro své osobní i partnerské životy, tak jak mi mnohdy píšete. Takže, milý Rosťo, teď si řekneme ty otázky, kterými můžete úspěšně začít balící, svádící konverzaci se ženou, která je starší než vy. A s vámi ostatními, koho to nezajímá a třeba zrovna nechcete zbalit starší ženu, tak se příští týden uvidíme znova. Moc se na vás těším. Mějte se hezky.